přátelé, lidi na tomto světě. Já už jsem k vám jednou mluvil a promluvám vlastně po druhý už tohleto. Jo, a zdravím vás všechny, děkuji vám za všechno, taky, že jste něco ode mě pochytili a chtěl bych říct k tomu, že situace na tomto světě se čím dál víc zhoršuje. Potřebovali bychom, aby jsme opravdu jeden druhému šli vstříc, pomáhali si jeden druhému a nedívali se na peníze, dívali se jeden na druhýho, na tu přírodu, na ten svět tady, co tady jsme. Jsme tady jenom na chvilku, opravdu, jako na pouti. A aby jsme si pomáhali v dobrým a šli opravdu jeden k druhému, tohleto. A nesmíme se dívat jenom na to bohatství, tohleto. Bohatství vlastně je jenom zloba lidstva. Tady je potřeba láska, síla, rozum, porozumění jeden druhému. I to počasí už se k nám vlastně špatně postavuje tohleto, jo. Jsou sucha, kdo ví, jak to bude s úrodou, všechno ten rok. Ten rok je rozhodující rokem vlastně pro lidstvo. Měli bychom se nad tím zamyslet a opravdu jeden druhýmu vlastně pomáhat. A ne myslet jenom sám na sebe. To je, prostě když bude člověk myslet jenom sám na sebe, tak to je to nejhorší, co může být. To nedokážeme nic. Když budeme držet pohromadě, jako lidstvo, jsme na jiný lodi a ta loď se potápí. Pomalinku a jistě se potápí. A nás nezachrání nikdo. Ani Pán Bůh. Pán Bůh nám dal šanci, jenomže my jsme ji nevyužili, tu šanci. Takže teď už záleží jenom na nás, jak se tomu postavíme. Musíme věřit jeden druhému a pomáhat si navzájem. Co bych ještě k tomu řekl? Musíme držet pohromadě a je to, já vím, že každý člověk není stejný, ale měli bychom se pomodlit. Všichni jako lidi za tohleto lidstvo, co tady jsme pohromadě, tak bychom se měli pomodlit a věřit tomu, aby to bylo dobrý. Aby jsme tady nepřišli úplně k zániku. Jako lidstvo jsme ohroženi. Ty zvířata jsou lepší jak lidi, to vám můžu jako říct. Akorát, že neumějí mluvit. Ale mají tu lásku a porozumění daleko větší jak lidi jeden druhýmu. Já neodsuzuju všechno lidstvo, ale ty lidi se tady, ty špatný, se víc hromadějí tady. A my bychom to měli zabránit, jako ty dobrý lidi, kteří opravdu to myslí upřímně, tak aby ty špatní lidi aspoň jim dali nějaký vnuknutí, dali jim vědět tohleto, že se to nesmí dělat, nebo že lidstvo prostě bude k zániku. Byl bych rád, kdyby to dobře všechno dopadlo tohleto, ale záleží jenom na nás. A Pán Bůh nás netrestá. Tomu nevěřte. Nikdo. My si trestáme sami sebe, lidi. Tohle to, co děláme, nebo to, co tady je na tom světě, to dělá člověk člověku. To je nejhorší, co může být. Jenom kvůli penězům. A ty peníze, to je zlo, zhouba lidstva, která nás tady zničí všichni lidi na tom světě. Měli bychom se opravdu mít rádi jeden druhýho, pomáhat si, aby ta příroda byla dobrá, ty zvířátka by nás měli rádi, my, aby se měli rádi zvířátka a jeden druhému opravdu si pomáhat. A to je to nejcennější, co může být. Ty peníze, to je opravdu zlo. Opravdu zlo. Vemte si to, když člověk přijde od člověka, jo, tak to nenahradí už nic. I kdyby měl člověk miliardu, nebo 10 miliard, tak to nenahradí
člověka. Takže chci říct, že peníze vůbec tady jako jsou potřeba, ale to si zase udělali lidi sami na sebe. Tyhle ty poplatky a všechno, co tady je, jo. Je to prostě vykořisťování člověka člověkem a je to čím dál horší. Tak chci vás poprosit, jako lidi na tomto světě opravdu, aby jsme se dali dohromady a bojovali proti těm vetřelcům, proti těm špatným lidem a aby jsme to tady zachránili, ten svět. Ten život a všechno. Na světě není špatně. Akorát ty lidi opravdu by se měli dát dohromady. Konečně už. A pomáhat si ve všem. Předem vám děkuju, že jste si aspoň z toho vzali možná z těch slov něco, co jsem vám tady prones. Já to opravdu myslím dobře. Děkuju vám. Konec? Konec? No.